Znáš lokomotivu řady 754? Setkala ses s ní někdy v praxi? Pokud ano, tak kde? Myslíš si, že tato lokomotiva může ještě jezdit na tratích České republiky, anebo patří do starého železa a do šrotu? Chceš, aby tyto lokomotivy nadále sloužily lidem? Víš, kde byla tato lokomotiva vyrobena? Přesně tak, v ČKD. A víš, kolik tun váží a jakou průměrnou rychlostí jezdí? Co bys popřála těmto lokomotivám v dalších letech a životě na železnici? Děkuji za otázky. Věřím, že tyto lokomotivy budou nadále sloužit lidu.